Ty máš taky, ty ne. Nemáš první platy. No to je jedno, ale pak prskají, víte. Tady vidíte hromadu jídla. No to nechcete nic, jo. Když mi nic nechcem, to je tvoje. Tak počkej, to naleju. To je ruská. Dobrý. To otevřem hned. Náš mladý Rus. Ne, víš co to je? Jo, tyhle, no, ty jsou dobrý. No, tam ještě i jiný. Tady je to pro koutě. Hele. Tak, Roma, ty chceš víno, jo? Já už je nejdřív obrát, takže já jsem tam. Jo, jo, tak máma, teda si dá. No, no, to už tam. No, a pěne, zatím budete mít odložit, to Přípitek.